Petra Kruntorádová, Monika Valentová a pravý domácí časopis Uvádí. Vítám vás u rozhovoru s lidmi, tentokrát se odehrávají u nás doma na Žižkově a naším hostem je módní návrhářka a zakladatelka módního ateliéru Rodná Hrouda, Marie Stará. Vítejte, Marie. Děkuji za pozvání. Jsem ráda, že jste dorazila až sem k nám na Žižkov. Jaká byla cesta mimochodem? Báječná. Jo? Musím říct. Vlaky jezdí, není problém. Jezdí a líbí se mi to, že člověk se setkává s novými lidmi a je to pro mě příjemný. Jako já se to užívám neskutečně. Má to i to pozitivum, že jsem vám mohla nabídnout domácí, pravou domácí slivovici, kterou mám z Moravy. Jaká je dobrá? Je dobrá? Tak to já to vyřídím na Moravě. Je jedna a myslím, že je několikrát asi pálená. Já nejsem teda odbornice, ale je opravdu výborná. Tak to nevím. Já taky nejsem odbornice, ale taky vychutná. Já jsem s vámi dlouho chtěla mluvit, protože mě nadchly vaše modely, které, a teď mě opravte, já to budu říkat laicky, které v sobě snoubí neuvěřitelný šmrnc a trend a jsou moderní, ale zároveň v sobě mají folklorní prvky, které sahají hluboko do české minulosti. Kde se to vzalo, že jste začala tvořit takto, takovéto věci? Já si myslím, že vůbec jako, že jsem začala tvořit, tak to vzniklo už daleko v minulosti a to bylo v dětství, že jsem jako malá si hrála samozřejmě s panenkama a šila jsem si na ně. No samozřejmě to není tak samozřejmě. Ne. A s čím jste si hrála? No různě. Většinou takový malej nákladáček byl sám a ostatní autíčka ho zachraňovali. No tak já jsem si hrála jako možná jako spousta holčiček, no, takže jsem si šila na panenky a podobně. A potom vlastně, když přišla otázka, co budu v životě dělat, tak byla taková jasná volba, že to bude řemeslo, že to bude vlastně krejčovina. Já jsem se té krejčovině nikdy vlastně nevěnovala, já jsem si tak jako šila pro radost, ale toužila jsem si tak ve skrytu duše, že bych chtěla mít svůj ateliér. Ale nikdy jsem k tomu vlastně nenašla odvahu, protože začít podnikat, když člověk nemá peníze, nemá zkušenosti, tak je to poměrně náročný. A ve 20 letech málo kdo má takovou odvahu vlastně se osamostatnit. Takže já jsem spoustu let pracovala v Mladoboleslavské Škodovce. Ale nejdřív jste se vyučila dámskou krejčovou. Tak, nejdřív jsem se vyučila dámskou krejčovou a opravdu. A pak jste šla do Škodovky. Pak jsem šla do té Škodovky a tam jsem si chtěla vydělat peníze. A potom, že se postavím na vlastní nohy a nakonec. Ta doba byla tak dlouhá, že to bylo 11 let, co jsem vlastně v té Mladoboleslavské Škodovce pracovala. A jak vás to napadlo, že půjdete tam od šicího stroje? No, ono to v životě je tak, že když člověk nemá třeba úplně na těch růžích ustláno, a teď to nemyslím, že to je nějaký jako tragický můj životní příběh, to v žádném případě ne, ale málo kdo, třeba málo která rodina i třeba v dnešní době má peníze na to, aby děti šly studovat, je to prostě finančně náročný. Takže já vlastně ve svých 17 letech, když jsem vyšla ze školy, tak jsem věděla, že je nutný, abych si začala vydělávat peníze a že ty peníze v tu dobu v 95. roce bylo možné vydělat v Mladé Boleslavi ve Škodovce. Takže já jsem si řekla, budu tam chvíli pracovat, vydělám si peníze a pak třeba, dejme tomu, začnu studovat nebo nějakým způsobem se posunu dál. Ale s tím šitím jsem vždycky koketovala, měla jsem to ráda, tvořila jsem, ale je fakt, že folklor mě úplně minul. Já jsem vlastně ani nebyla z rodiny, kde by nějaký jako tradice a kořeny, že by se to tam pěstovalo. Sice moje babička z mamičiny strany je přímo vlastně z Dolního Němčí, což je Jižní Morava, ale nikdy v rodině v podstatě jsme ten folklor nějakým způsobem nerozvíjeli, nepěstovali. Ba naopak, musím se přiznat, že tak jako spousta lidí jsem to možná měla i trošku jako zafixovaný tak negativně, když jsem slyšela nějakou dechovou muziku, sejdeme se na Vlachovce, tak jako nebyl to úplně můj šálek kávy. Ale k tomu já jsem se až vlastně časem nějakým způsobem dostala, až když jsem možná dospěla a vyzrála, že jsem začala objevovat vlastně na tom folkloru něco neskutečně krásného a to v podstatě, co já jsem cítila, že mě chybí pro mě, jako pro to, abych nějakým způsobem já zakořenila, abych vlastně pochopila, kdo jsem a kde jsem a že mám tu radost, že žiju právě v té České republice. Vy jste sice přeskočila poměrně hodně let, ale přesto mi připadá, že jste ty svoje vlastní kořeny intenzivně začala hledat jako poměrně mladá.
že to většinou člověk se k tomu dopracuje až postupem času a najednou si říká, a kde já vlastně jsem, a začneme pátrat a tvořit ty stromy života. Proč jste cítila tu potřebu hledat svoje kořeny už tehdy? Já jsem cítila určitý nenaplnění, nebo já jsem už jako relativně malá, nebo já když to řeknu úplně od začátku, tak já jsem v 8 letech musela relativně dospět, protože mi umřela maminka. Takže já jsem jako přišla o takovýto dětství, kdy opravdu máte bezstarostný dětství a hrajete si pořád s těma panenkama až do několika let a ty rodiče vás pořád nějakým způsobem ochraňují. Takže já jsem nebyla tenhle ten případ. A proto já jsem jako posunutá třeba oproti těm mým vrstevníkům, který třeba možná ani v dnešní době ještě jakoby nechápou a nehledají třeba smysl svého života. Já jsem relativně brzo teda musela vyspět a tím, že jsem chodila do té práce, tak jsem přemýšlela nad tím, jestli tohle je ten můj život. Jestli vlastně to, co žiju, jestli to má smysl. Kvůli čemu já jsem se narodila a to mi bylo kolem už 22 asi let. Takže jsem hezký, jak říkáte už. Takže já jsem se hluboce zamyslela nad tím, proč se mi v životě dějou vlastně věci, které se mi dějou. A já jsem se do té doby poměrně hodně litovala. Jo, já jsem se považovala za takovýho chudáka, máš to v životě těžký a že jsem se v tom jako vyžívala. Já myslím, že jste na to měla docela i právo vzhledem k tomu, co se vám stalo. No, ale zase, když to tak vezme člověk jako z jiného úhlu pohledu, tak vlastně každému se něco děje. Jo? Každý něco prožije, ať je to rozvod rodičů, nebo je to úmrtí, nebo je to, že ten člověk je nemocný, že vlastně ona to není jako tragédie, ale já jsem sama sebe asi považovala za takovýho chudáčka. A zjistila jsem, že ten život je pro mě strašně těžký, že se mi to jako těžce žije. A chtěla jsem to změnit. Chtěla jsem se přestat litovat a začít dělat věci jako po svým a přestat se bát té budoucnosti, vlastně co bude. Takže ono už jako v relativně nižším věku jsem cítila, že já jsem ten, kdo musí ten život vzít do vlastních rukou, že to nemůžu furt na někoho svádět, že někdo za něco může, máš těžký život, něco se ti stane, protože tím vlastně mě to nevyhovuje. Kdyby mi to vyhovovalo, tak se asi nikdy neposunu, ale mě to začalo nějakým způsobem vlastně jako obtěžovat v tom mém životě. A hlavně já jsem vlastně tím, jak jsem se snažila pochopit sama sebe, proč ty věci cítím, jak cítím, tak mě začalo zajímat, i že možná to má přesah, že to možná nejsem jenom já, ale že na mě se zobrazí chování rodičů a na ty rodiče se zase zobrazuje chování dalších, jako mojí babičky a podobně. Takže ono, když pak člověk začne tím přemýšlet, tak zjistí, že jsme v uvozovkách nevědomky oběti svých rodičů, svých babiček a podobně a že se to vlastně jakoby pořád nějakým způsobem jako cyklí. A že když já teda chci pochopit, proč se v rodině dějou věci, které se dějou, tak já hlavně musím pochopit, v jaký době žili mý předkové, co si prožili, že si třeba prožili válku a že to bylo strašně těžký. A že možná ty jejich ještě jako rady, které jsou dobře třeba míněny, už dneska třeba dávno neplatějí, ale oni tím jakoby pořád ovlivňují v dobrým samozřejmě, myslí si, že v dobrým. Jakože život je těžký, nevěř lidem, jo. A takovýhle ty běžné věci, se kterými se setkáváme. Protože je to třeba zážitek vlastně úplně jako předminulý generace. A tak to třeba bylo. Ale já díky tomu, že jsem si začala vlastně hledat ty kořeny té rodiny, tak najednou mi došlo, že není vůbec žádná náhoda, že teďka tady sedím. A ba naopak mě to zalilo takovým pocitem vlastně pokory, že jsem strašně šťastná, že teď tady jsem a že mě vlastně nic jako extra netrápí. Že mě netrápí hlad, že mě netrápí, že by opravdu byla válka nebo že by byla nějaká šílená situace. A asi je to právě to, co já jsem hledala. Já jsem se necítila do té doby být jako dostatečně a teď nechci, aby to vyznělo nějak jako přitaženě za vlasy, ale necítila jsem se být asi hrdá na to, že jsem Češka. Myslela jsem, že můžu být všude doma a díky tomu, že jsem vlastně viděla ty generace lidí, kteří byli přede mnou, tak tam mi došlo, že každý musel přispět nějakým dílem k tomu, abych já tady dneska byla. A minimálně se budu snažit nedělat ostudu a jako nějakým čestným, nebo čestným, budu se snažit žít čestný život, nebo v nějaký pravdě. Tak jsem k tomu došla.
To, na co jste si přišla a to, o čem mluvíte, tak to je patrné na vašich modelech. A vy jste tedy tu svoji cestu vzala z gruntu, protože opravdu založila jste módní značku, vybudovala jste módní ateliér s úžasným názvem Rodná Hrouda. Začala jste oblékat české mis, které vyjížděly na nejrůznější světové soutěže. Vystupovala jste na TEDxu v Brně. Zkrátka frčela jste. A já, když jsem si vás teď chtěla pozvat, tak vy jste říkala, nebo psala jste mi, Moniko, vy ale asi nevíte, já teď vůbec nic jsem rok nedělala, já jsem se přepracovala. A co se stalo? To byla otázka, která mě taky napadala. Já jsem nechápala, že když člověk dělá to, co má rád, že se mu může stát, že už nemůže. Já jsem si před několika lety vytvořila takovej svět, svou bublinu a představovala jsem si, že když člověk dělá to, co má rád, baví ho to, najde teda tu svoji cestu a snaží se to dělat tak, jak nejlíp umí, ale ne úplně s nějakou ambicí být úspěšný, jo, nebo být nejlepší, to já jsem vůbec nic takového neměla, ani se nepovažuji za nějakého odborníka, co se týče mody. Já ty věci dělám vloženě intuitivně, s nějakým přesahem a inspirací do minulosti. Ale takže já jsem si jela na takový ty svý vlně, že všechno je možný. Že člověk si může řídit ten svůj život, že se mu v uvozovkách trošku děje to, co sám žije. A proto jsem byla neskutečně překvapená, když jsem vlastně v tom pracovním procesu, který byl fajn, opravdu to bylo strašně hezký v období, kdy já jsem si vlastně zhmotňovala svý sny, jo. Já jsem měla nějakou vizi, že třeba udělám šaty a trvalo to prostě nějakou dobu a byl výsledek, jo. Takže to byl, já jsem tomu říkala, že je to takový vesmírný mejdán, kdy já si pomyslím a ono se to stane, samozřejmě přičiněním jako týmí práce, ale taky té podpory, kterou já jsem měla. Já jsem vlastně měla velký štěstí, že můj manžel od začátku nejenom, že byl součástí toho jakoby nápadu, ale vždycky mě podporoval. Nikdy neřekl, co jsi to vymyslela za nesmysl. A když jsem do noci seděla v dílně, protože třeba byla tisková konference, já jsem potřebovala představit nový šaty, tak on mi přinesl snídani, přivezl mě, odvezl mě. Musím říct, že je to taky velmi důležitý, když máte doma někoho, kdo má radost z toho, co děláte. No ale stejně to teda nepomohlo, protože no, stejně přišel pád? Přišel pád a já, ale on byl nepozorovaný. Je to tak jakoby plíživý. Ona třeba i to vyhoření nebo ztráta energie, je to takový dlouhodobý proces, který se děje a člověk ho nepozoruje. Mm-hmm. Až potom v okamžiku, kdy jsem opravdu ráno byla unavenější než večer, kdy jsem cítila, že sedím v ateliéru, koukám do stropu a vůbec nemůžu pracovat a přitom mám strašně moc práce, co všechno jsem slíbila, musím to udělat a podobně. A začala jsem z toho být smutná, považovala jsem to vlastně jako za svoje selhání, jo? Mm-hmm. Jako, protože podnikatel, ať chce nebo nechce, tak trošku jakoby měří úspěch i co se týče jakoby peněz. Jo? Jedna věc je, že vás to baví a druhá věc, že vy musíte vydělávat na ty věci, které potřebujete zaplatit. A myslím si, že každý podnikatel asi to zná, že řekne, já neodpočívám, já pracuju stále. A největší hrůza je, když vlastně vás to baví, takže vy pracujete stále, takže vy někam jedete, dáte si oběd v sobotu a už máte nápady, že jo? A řekne, to by bylo pěkný, to bych udělala, to uděláme. A vy vlastně jako, nebo já jsem vlastně žila tou prací, no a když se teda stalo to, že přicházela ta únava a já jsem začala být taková plačka, plačtivá a teď jako jsem už ani se nechtěla moc jako s lidma bavit a vždycky se mě ptali, tak co ty, jak se máš, a já jsem ani jim jako nechtěla říct, že mi není úplně dobře. Asi jsem se stydila, nechtěla jsem jako přiznat, že je i období, který není jako úplně pusetý těma růžema. A musela jsem si položit otázku, proč se to teda děje? Proč, když je to tak jako fajn, všechno je zalitý sluncem, proč se to stane? A já jsem na to nebyla stále schopná najít odpověď. Nebyla jsem jí schopná najít. Řešila jste to třeba i s někým jiným? Nebo jenom neřešila, sama se neřešila. Já si sama vedu vždycky jako vnitřní dialog. Už nějakých 17 let, od těch 23. A pořád jako si se sebou povídám. Takže a okolí nic nevypozorovalo? Nejbližší?
Ani možná ne, protože já... Jste dobrá herečka. Nemyslím si, že by to bylo, že bych třeba něco hrála, nebo že bych o tom nemluvila, ale jsem emotivnější člověk, takže nemám to úplně tak, že bych jako byla nějak, jako třeba delší dobu v nějaký úplný takový jakoby pohodě. Samozřejmě ty emoce se mu taky jakoby mávají, takže asi pro mý okolí není nic jako překvapivého, že se dokážu strašně radovat, ale že jsem někdy smutná. Takže nebylo to tak, že bych měla nějaký jako šílený depresivní stavy, ale já jsem sama na sobě cítila, protože jsem v jádru optimista, že moje radost jako z toho bytí se ztrácí a že teda něco dělám špatně, ale nevím, co dělám špatně. Jestli mám méně pracovat, ale já jsem nebyla schopná v tu dobu vlastně ani odpočívat, protože to moje ego mě neustále hnalo dopředu a furt mi našeptávalo, to dáš, to bude dobrý, teď se to změní, teď se to zlomí. No ale ono se to nedělo, jo, a moje duše plakala, jako já už jsem vlastně nemohla. A musím říct, že jsem se jako vyděsila v okamžiku, kdy jsem si uvědomila, že vlastně tohle možná je cesta do pekla. Že je fajn dělat práci, co má člověk rád, plnit si nějaký sny, ale že vlastně já jsem možná zapomněla v tomhletom jako zápalu práce na sebe. Já jsem vlastně zapomněla na ten odpočinek. Neuměla jsem odpočívat. A protože jsem byla úplně zmatená, já jsem nevěděla, jako co si s tím mám počít, tak jsem si uvědomila, že možná by bylo dobré skončit, nebo ne úplně skončit, ale dát si pauzu. Na to moje ego samozřejmě reagovalo strašným způsobem, protože si přece nemůžu dovolit skončit a mám spoustu projektů a co si to, co řeknou lidi, jo. Prostě opravdu mě takovýhle věci napadaly. A pak jsem zase si sama sobě odpověděla a řekla jsem si, že je mi to vlastně fuk, že co je vlastně důležitějšího než já? Nic. Nic není důležitějšího než jako já, můj život a to, aby jsem se cítila dobře. Pak ty ostatní věci můžou fungovat. Takže jsem opravdu s takovým jako pláčem a se smutkem. Ale věděla jsem, že to je, jako, že to je pro mý dobro. Že to není tragédie. To vůbec není smutný jako příběh, že se člověk přepracuje. Blbý je, když se z toho nevyhrabe. Blbý právě je to, kdy to přepálí a už jako... Nechci říct, že není cesta zpět, ale ten návrat je těžší. Čili vy jste to vlastně nenechala dospět až do toho tragického bodu zlomu, kdy už by nebyla cesta zpátky? Bylo by to asi složitější a já tím, že jako v jádru se mám ráda, tak já to jako cítím už na sobě, jo, jak to jde a jak prostě se řídím do té propasti. A hlavně vy ty vnitřní dialogy sama se sebou zvládáte bravurně, jak vás tak poslouchám, že vy nepotřebujete terapeuta zatím. To tak vypadá. To úplně nevím. Ale... Že vedete takové vnitřní vyzrálé dialogy, řekla bych, že jste si to takhle dokázala... Já se snažím to pochopit, vlastně proč se to dělá. Naordinovat tedy pauzu. Tak jsem si naordinovala pauzu a řekla jsem si, hlavně nebuď hysterická, hlavně nebuď tragická, moc se hlavně nelituj. Ono se to v životě děje, když je člověk už špatně, tak je nemocnej a tohle to bere jako, že to je prostě odpočinek a já jsem si představovala, že jsem nějaký zmatený člověk v pralese, který tam jako jančí a je hysterický, že neví, kudy má jako se zachránit a vlastně ho nenapadne vylíst na strom a rozhlídnout se a že já jsem si tu situaci takhle jako představila, že vlastně tohle je začátek, že to není to vlastně není nic jako negativního. A teď se dostanu k tomu, že já jsem spoustu let se asi, já jsem se vlastně vyhýbala jako negativním věcem. Já jsem si myslela, že právě když jako je člověk se snaží že žít čestně a dělat to, co má rád a nějak jako vědomě neškodit, že se mu ty věci trošku vyhnou. Ale já si myslím, že jsem tuhle zkoušku právě měla prožít proto, abych se probrala a abych si uvědomila, že to není rovnováha. Rovnováha není to, že člověk si myslí, že ho jako to utrpení mine. Protože to, co já jsem hledala, tu odpověď, tak bylo to, že ta bolest a utrpení je nutná jako protiváha tomu strašnému štěstí. A že až v té bolesti jste sama se sebou. Jo. A jedno bez druhého není. A že to není. A že si člověk myslí. A dneska právě je to možná i takovej trend, že se baví o tom, jako jak být úspěšný, jak to zvládnout, jak na to a tak dále. Ale takže si myslíme, že když jsme strašně jako pozitivní, tak všechno je pozitivní. A pak jsme, a říkám to z vlastní zkušenosti,
Pak je člověk vyvalený z toho, že se dějou věci úplně a nemá to člověk pod kontrolou a říká si, wow, tak tady něco nefunguje. Proč mě tohle to potkalo? A teď jsem za to ráda, protože daleko víc si jako uvědomuju, jak je to ohromný štěstí, že se třeba neděje vůbec nic. A nebo, že je něco fajn. A tím neříkám, že jsem si to dřív neuvědomovala, ale myslím si, že už to neberu jako, že to je tragédie. Že když prostě přijde něco, co je nepříjemný, tak už jakoby nemám tu tendenci si říkat, Ježišmarja, tady se něco pokazilo. Protože už teďka chápu, že je to úplně přirozený proces a že to je jenom ten čas vyhraněný na to, aby se člověk probral. Že to je vlastně dár, že to není jako špatně, že přišla ta krize nebo že se něco nepovede. A že možná asi jsem měla tendenci, tak jako spousta lidí, když přijde něco nepříjemného, tak jako otočit kouzelným prstenem a chtít, aby to bylo hnedka pryč. Ať už je to, že řešíte něco nepříjemného, nebo někdo je nemocný v rodině, dneska to mnohdy lidi řeší, takže jakoby vlastně nechtějí vidět to utrpení druhého a tu bolest. Takže spousta lidí končí v těch nemocnicích a tam jako umřou. Že vlastně je to hrozně důležitý, jsem si uvědomila. Jakoby nezavírat oči i před těma věcma, který člověka děsej. I před svými vlastními stíny. Taky. Vlastně. No a teď rok se s rokem sešel a blíží se jaro. Já jsem optimista, blíží se jaro. Sice máme tady na terase sníh. Co vyklíčí z rodné hroudy? No, pozitivní je to, že vyklíčila hlavně dobrá nálada. A že vlastně jako to období toho přemýšlení a toho v úvozovkách utrpení, tak dovoluju si tvrdit, že je pryč. Tak za to jsem moc ráda. A už mě zase napadají různé věci. Je fakt, že je teďka trochu krotím. Že nechci mít tak rozevřený nůžky a dělat spoustu věcí najednou. Takže budu se snažit ponaučit z těch svých chyb, myslet víc na sebe. A to jsem si řekla, že to je to důležité, co si potřebuji udržet. A co se týče té tvorby, tak mám v hlavě pár věcí, které bych chtěla realizovat. A věřím, že se mi to povede, ale nerada bych asi možná předčasně o tom mluvila, abych sama sebe nedostala do stresu, kdyby se náhodou stalo, že se mi pozor to trošku... na to ego. Přesně tak. Já to slíbila. No. To by nebylo dobrý, ale tak se vám krásně rozářily oči, takže už já se na to těším, sice nevím, na co se mám těšit, ale díky té jiskře ve vašich očích se na to těším. Marie, tak to nepřepalte, ten restart. A až třeba už o tom budete chtít mluvit, už to bude nějak sformulováno, tak ráda s váma o tom zase budu mluvit. Děkuju za pozvání, budu moc ráda. Já děkuju, že jste přišla. Děkuju. Hostem rozhovoru s lidmi byla módní návrhářka Marie Stará.